krásně. Fantasticky. Teď ať se o naše děti pro změnu postaráme. Je to tak, přijeli jsme sem v ideální dobu. Jarní prázdniny budou co nevidět. Dokážete si představit, jak to tady pak bude vypadat? Ani nevzpomínejte, syn od Finis pak musel na 2 měsíce do protialkoholní. Nalej mi ještě jednu matku. Určitě. No tak holky, máme si přece užívat. Je tu ticho a božský klid. Abby? Abby? Co to je? Abby? Nova uvádí, žraloci útočí. Tvoje teta má dům na pláži? No jasně, je to tady naprosto nepopsatelný. Už toho nech, Karen. Vždyť to sama uvidí. Tak neváhej, Daniel. Prožít jarní prázdniny na Floridě. Slunce, příboj, písek. A hlavně zástupy nádherných chlapů. Už jsme se neviděli aspoň půl roku. Jo, a ty si myslíš, že pro naše holčičí důvěrný chvilky je nejvýhodnější být mezi 1000 polonahými lidmi? Poslyš, nezavrhuj to už předem. Taky bys nám mohla pomoct zjistit, jestli Elišu její kluk podvádí. O čem to mluvíš? Vůbec o nic nejde. Něco jsem se doslechla, tak jsem si to sem přijela ověřit. Něco ti povím. Jestli je to pravda, pěkně si ho podám, nakopu mu zadek, že se týden neposadí. Daniel, ty přece chceš jet. Nemůžeš pořád něco odmítat kvůli rodičům. No tak, Karen, znáš přece dobře mýho tátu. Prosím. Dobře, já to tedy zkusím. Platí, ale nic neslibuji. To je zabitý. Mluvila jsem s Karen a Eliší. Jak se mají? Dobře, moc dobře. Volali z domu na pláži. Prý je pohádkově krásná. Nikam. Aspoň mě vyslechni. Nikam nepojedeš a basta. Je to jen na týden. Banda pitomců zápasí v bazéncích naplněných želé. Petře. To nemá zapotřebí. Moc se díváš na televizi, tati. A navíc mám možnost se sejít se svýma kamarádkama, které jsem neviděla od doby, co jsme odešli na vysokou školu. Jamestown je skvělá. Ano, jistě. A jsou tam k dispozici studentské koleje. Na koleji nedostaneš domácí stravu. Tati, o to tady nejde. Vždyť nemůžu jít ani do obchodu, abych přitom na noze neměla připevněný elektronický sledovací zařízení. To není pravda. Maggie, řekni něco. Počkej, Zlato, a co ten charitativní program? Máš přece zamluvenou letenku. Do Colorada můžu jet klidně až v létě. Oni to pochopí. Jsou přece prázdniny. Bude tam Karenina teta? Bude tam Charlie. Jezdí na Floridskou univerzitu a jemu snad důvěřujete. Nejde o tvého bratra, ale o ty kluky, co tam budou. Ale tati, já se přece dokážu sama o sebe postarat. Nejsem už malá holka. Nenechám tě vydat na pospas klukům, kterým jde jen o jedno. Nemůžou si pomoct, jsou prostě takový. Jo, to ty důvěrně znáš, viď? Jak se jmenovala? Lauren? Daniel. Moc mě to mrzí. Lori. Zavolej hned, jakmile přijde. Zavolám. Užiješ si to, uvidíš. Děkuju. Tak pa. Ahoj. Ahoj. Dobré ráno, Florido. Fort Lauderdale 25, Miami 27 a Seagull Beach 26 stupňů. Tady WZPZ, vaše hudební stanice pro prázdniny. Takže mládeži, East Point je minulost. Na pláži Seagull Beach, pár kilometrů odtud, se rozjíždí velký mejdan na oslavu nového útesu. Hotely jsou plné, kluby praskají ve švech a na WZPZ nepřestává hrát muzika. Je tu někdo? Karen? Daniel? Daniel! Bože, nemůžu tomu věřit. Nemůžu
Nemůžu uvěřit, že tě táta opravdu pustil. No, on vlastně ani neví, že jsem tady. Nepustil mě a jestli se to dozví, tak mě zabije. Co? Já zírám, že jsi to dokázala. No jo. Teda, tady je to vážně překrásný. Ano, je to tady super. Je to paráda. Už jenom představa, že bych o tohle všechno přišla, kdybych zůstala doma a navíc, když vidím, jak jste nádherně opálený. Sekne vám to. Myslím, že mám co dohánět. Bělejší kůži jsem jak živ neviděla. Není to tak hrozný. Daniel si bledá, dokonce i na běložku. Jo, ale hned to napravíme. Jak v tom vypadám, dámy? Ještě tenhle. To je parádní. Chtěla bych to zkusit. Je to naprosto nechutný. No tohle. Co to dělá? Jo, Zatoč s ní! je to prima. A koukej na tohle. Daniel, nezdržuj. Neboj, vždyť už jdu. Proč všude soutěží jenom samý holky? Daniel, ať se ti líbí jakýkoliv typ kluku, tak si píšeš, že tady ho najdeš. Řekněme, že se ti líbí sexy zrzavej celý Colin Farrell. Máš ho tady. Vidíš? Nezastavuj se, nezastavuj. Nebo takovej svalnatej opálený kluk jako Paul Walker. Tak tohle je přesně to pravý místo na to, aby ses odvázala. Proto jsem sem nepřijel. Neblázní, ona tím myslela, aby ses přestala tak hlídat. Nemyslela. Hele, všechny přece víme, jaký jsou kluci u nás doma. Nikdo se nesměje, že... Ticho, přestaň! Chtěla jsem tím jen říct, Daniel, že když je to takový výběr, proč se neporozhlídnout a nepobavit. Zjistit, co se ti líbí. Spíš mě zajímá, jestli se mi podaří najít bráchu. Ty jsi ale suchar. Sejdeme se tady za půl hodiny. Tak dobře, pozdravuj Charlieho. Jo, jasně. Ahoj, jsem z rozpustilých děvčat, přidáš se? Já! Jsem z rozpustilých děvčat, můžu tě chvíli zdržet? Okej. Tělo je krásná věc, JP. Mělo by se předvádět. A zastavovat, přetáčet a znova předvádět. Jarní prázdník. To je karton piva a holky z 50 států. Z Portorika. Ahoj, kluci. Jen se zakousnu. Nazdar. No, konečně tady, brat. Ať nám to vyjde. Dobrý den, Mary. Pane Gately, dobré ráno. Našla jste ty klíče? Dal jsem je správně? Ano, dal. Jak jste si zarybařil? Chytil jste něco? Nemusel jsem. Ryby sami skákaly do lodi. Páni, podívejte, začíná invaze. Hodně lidí? Ano, to dělá ten útes. Na Seagull Beach se teď hodně potápí a šnorchluje a surfuje. Většinu věcí jsem vyžebrala a něco jsem si vypůjčila. Jsem příliš ctižádostivá, jdu si tvrdě za svým? To je dobrá vlastnost. Zvlášť, když jde o vydělávání peněz. Doufám, že letos to bude lepší. Obvykle tudy turisti jen profičí na East Point. Moc se omlouvám. Proč se omlouváte? Slyšela jsem, že vaše kluby na East Pointu zejí prázdnotou. Mrzí mě to. Mně ten útes nevadí. Opravdu? Byla jsem na nějaké schůzi městské rady a zdálo se mi, že jste proti jeho budování vystupoval. Však to znáte. Obchod je obchod a člověk musí jít s dobou. V East Pointu to klape. Bezva. To opravdu moc ráda slyším. Tady máte. Pojď se nemusíte nikoho doprošovat a půjčovat si. Děkuju. Já děkuju. Zlomte vás. Hodně štěstí i vám. Ahoj. Ahoj. Co tady dělal Joel Gately, mami? Přišel zaplatit. A víš, co ještě? Dneska máme plno, na zítra taky a 3 už volali kvůli nočním projížďkám. Jupí. Díky bohu za jarní prázdniny. Jo, díky bohu. Shane, co tě trápí? Nic.
Co ta přihláška na vysokou? Ještě si ji nevyplnil. Vždyť víš, že si to nemůžeme dovolit. Ale budeme moct, uvidíš, že ano. Na to, aby ses užil prázdnin, nemusíš chodit na vysokou. Běž mezi lidi, pobav se. A najdi si dívku. Raději půjdu opravit vysílačku na loď. Poslední dobou nějak blbne, jo? Populace karety obrovské u pobřeží Seagull Beach se snížila, něco je musí požírat. Stojíš mi ve slunci, Charlie. Co je jejím největším nepřítelem? Žralok tygří? A teď mi prozrať, co je hlavním tématem tvé dizertační práce. No schválně. Počkej, co by to tak asi mohlo být? Že by žralok tygří? Není to náhoda, Charlie. Náhoda? Ani bych neřekl. Pro Krista pána jsou jarní prázdniny. Koukni, vzal jsem sebou Margaritu. Pamatujete na toho žraloka, kterého jsem nedávno sledoval? No jistě, že si to pamatuju. Za referát si dostal výbornou. Navíc počet tropických ryb u pobřeží prudce narostl. To je tím útesem, co ho postavili. No a právě o to jde. Nemůžeme jen tak něco umělého postavit do vody. Přetvářet matku přírodu, aniž by to mělo důsledky pro ekosystém. To mě trápí. A mě mrzí, že prošvihneme volejbal dívčího klubu. Pojď, vytáhneme ten tvůj vědecký pokus z vody a pojedeme domů. Tak pojď, chlapče, jdeme na to. Vy si myslíte, že jsem co? Charlie, já myslím, že ti z toho přeskočí. Tak pojď, vytáhneme to. A vyrazíme. Ahoj. Ahoj, hledám svýho bráchu Charlieho Harrisona. Říkali, že se mám ptát v přístavu. Jo, to jo. Loď MFU odplula. Je několik hodin pryč. Aha, fajn. Počkám na něj. Chodíš na univerzitu? Ne. Ne, my tady nemáme jenom univerzitu. Jsou tu taky rybářské lodě, houseboaty. A jakou loď máš ty? Rybářskou. Jo, tak to je super. Jo. Díky studentům na prázdninách máme zrovna největší sezónu. Studenti vysoký jezdí rybaři? Ne, to ne. Jenom hledají jiný místo, kde by se napili a vyzvraceli. No, tak nic, já už bych měla jít. Kdo ví, kdy se Charlie vrátí. Jasně. Poslyš, víš o tom velkým mejdanu o opilí neděle? Bude to stát za to? To nevím, tohle není moje parketa. Jasně, aha. Počkej, až se ta loď vrátí, řeknu Charliemu, že ho tady hledala... Daniel. Daniel, dobře, fajn. Shane. Díky. Nemáš výčitky, že jsi tady? Tak trochu. Vlastně vůbec ne. Můžeme si tě natočit. Jasně. Vážně? Koukni tam na to. Hele, tamhle je. Kdo? To je Max. Za tebe. Maxi? Alešo, Ahoj. kde se tu bereš? No, rozhodla jsem se sem přijet, snad ti to nevadí. Vůbec naopak. No, a co děláš s tou kamerou? Co? Já s ní přibyl jako turista. Tohle je JT. Ahoj. Známe se ze střední. Tohle je Karen a Daniel. Taky jsme spolu chodili na střední. Ahoj. Ahoj. Promiň, ty jsi... Počkej, neznáme se od někud. Víš, mám takový zvláštní pocit. Nevím, nebyla jsi tady v loni? Nebyla. Jsem tu poprvé. To doufáme. Víš, poprvé je to nejlepší. Tady, o jarních prázdninách. Takže ty už jsi tu byl? Několikrát. Jsem ve třeťáku. Ale to jsi starší muž. Vadí to něčemu? Já nevím. Vadí? JT to má zmapovaný. Ví, kde se konají večírky, kde jsou nejlepší DJové, dostane vás do každého klubu. Co třeba VIP lístky do Drunk Sundays? Fajn.
Proč ne? Bezva. Můžeš na chvilku? Nepůjdete do vody? Jo, jasně, jdeme. Máš radost nebo ne? Že jsem tady. Jo, Chci, aby to bylo něco extra. no, to teď přece bude. No ne? Miluju tě. Hej, jdeš s náma? Jdeš taky? Nerad bych ji namočil. Dobře. Tak už pojď. Pojď sem! Zapomněl jsem na brýle. Pohlídej mi. Brácho, jsem vyřízený. To jsou prázdniny. Jak se můžu bavit, když tu mám svoji přítelku? Jenom klid. To je v pohodě. Tahle je skvělá. Pojďte. Hele, právě jsem objevil svůj Everest. Odmítám věřit, že dívka, která se dokáže vypařit na prázdniny, je nudná. Taky netvrdím, že jsem nudná, jen tyhle věci nedělám. Obvykle se tak nechovám. Není to můj styl. Rozhlídni se. Jarní prázdniny. Všude jsou mladí lidi, užívají se. Trochu se pobavit není nic špatného. Odvaž se. Hned se vrátím, promiň. Jasně, dojdu zatím pro pivo. Ahoj. Ahoj. Tohle přece není tvoje parketa. Není. Byl jsem vedle v knihkupectví, tak jsem se stavil. Tak proto. Ale venku prý stojí aspoň hodinová fronta. Nevím, zaslechla jsem to, my jsme přišli zadem. Taky jste se proplížili. Ne, jsme VIP. Nezatančíme si? Ne, tohle taky není moje parketa. Prosím. Pojď. Vidíme se zítra na večírku. Jasně, kámo. Promiň. Fakt, jo? Nicole. Ahoj. Od loňska jsem tě tady neviděl. Jak se máš? Sluší ti? Jdeme odsud. Ahoj, jak se máš? Nezajdem pak někam. JT. Ahoj. Promiň, ztratila jsem se. Jo. Přinesl jsem ti pivo. Nepředstavíš mě svýmu příteli? Jsem Shane. Shane, nazdar, jsem JT. Moc mě těší. Na kterým škole studuješ? Viděla jsi všechny ty sexy kluky z Dartmouthu? Cože? Ty kluky! Karen,
Hledáme Maxe, neviděla jsi ho? Jo, zahlídla jsem ho, je někde vzadu. Já jsem ho taky viděl. No půjdu se po něm podívat. Díky. Bavte se, uvidíme se za chvilku. Pojď si zatancovat, Ne, celý teď večer ne. jsme tě neviděli. Tak pojď s náma. Počkejte, já teď... Ne, nech se, jdeme, prosím. Honem. Počkejte, holky. Nebude to prkno někomu chybět? Pak ho vrátíme, to neřeš. Jakže se jmenuješ? Krapchňa. Přestaň blbnout. Tvoje přítelkyně bude zuřit. Hele, co se stane o jarňákách, to jako by nebylo. To stejný bylo ve Vegas. Tak jsem si utekl, jo? Ty mě sleduješ? Možná. Je tady mnohem větší klid. Slyšíš se přemýšlet. Přemýšlet? Zvláštní. Měl jsem pocit, že moc lidí tam nepřemýšlí. Ty asi nejvíc přemýšlíš na svý lodi. To jo. Jo, jsi na širém moři, fouká vítr a ty se pohupuješ na vlnách a posloucháš je. Uklidňuje to. Baví tě to? Jo. Ale nechci dělat celý život jenom tohle. Víš, já pracuju taky proto, abych si našetřil na studium na vysoký. Na kterou? Na techniku. Chci stavět lodi. Vylepšil bych je a zrychlil. A podobný blbosti. Hezký. A co ty? Čím chceš jednou být? No, popravdě jsem teď na vážkách. Táta je právník a chce, abych to taky dělala. Ale mě baví antropologie, na kterou chodím. Prostě studovat cizí kultury a hlavně různý lidi. Celý život se mě snaží někam nasměrovat. Mě baví dozvídat se i o jiných možnostech, víš? Jo. Teda ne, Je to ale chápu. pitomost. To ne, není, určitě. No. Asi... Asi už bych měla jít. Nic bych za to nedala, že holky jsou už pod parou. Já taky musím ráno brzo vstávat. Tak jo. Fajn. Ahoj. Měj se. Co to bylo? Co? Něco se mi otřelo o nohu. Asi něco hodně děsivý. To není vtipný. No jasně. Glo. Za to tohle je hodně vtipný. Hele, tak už vyplav. Dělej. Nekončí. Předpověď částečně oblačno. Po zbytek dnešního dne. Teploty se budou pohybovat kolem 18 stupňů. Večer vám poskytneme dlouhodobou předpověď slunce až lapačky. Dobrý den. Dobrý den. Přejete si? Ne, já tady jen někoho hledám, jednoho kluka. Shayna. Shayna? No, ten tady není, je s lodí pryč. Mám mu od vás něco vyřídit. Nestavím se tu později. Díky. Ahoj, tak tady jsi. Daniel, kde se tu bereš? Přijela jsem na jarní prázdniny. Aha. Nikdo mi o tom neřekl. No, nikdo neví, že jsem tady. Táta si dupl svou obrovitánskou nohou a zakázal mi sem jet. Já měla jiný názor. Takže jsi taky dupla obrovitánskou nohou? Tak nějak. Zdejchla jsem se. Nesmíš nic prozradit. Jo.
Koukám, co tu máš věcí, ale nesající vysavač už někdo sestrojil. To je proti žralokům. Ochranné oceánské zařízení. Vytváří elektrický pole, na který jsou žraloci citliví. Surfaři nosí menší, tak si drží žraloky od těla. Moje jsou větší, nechrání jen jednotlivý plavce v moři, ale rovnou celý pláže. Nebo by aspoň měli. Zatím se ten proud snaží zabít mě. Víš, co to všechno znamená? Elektrody jsou moc napájený nebo špatně izolovaný. Ne, to znamená, že trávíš moc času s hlavou ponořenou do dizertačky. Pojď, vyrazíme si. Ještě mám moc práce. Jak se ti tady líbí? Je tu líp než doma. Promiň. Já ti rozumím. Kdyby FMU poslala letenku mě, taky bych neváhala. Poslyš, vážně mě mrzí, že tam nejsem. To myslím fakt upřímně. Chtěl bych využít toho, že jsi tady a poklábosit, ale pochop, teď nemám vůbec čas. To nevadí, to je dobrý. Můžeme se sejít na pláži. Snad nehodláš jít do vody? Jo, proč? To nebyla otázka, nechci, abys tam chodila. Jde o ten nový útes, studuju ho. Ještě neznám všechny odpovědi, ale jednou z otázek je přítomnost žraloka tygřího. Ale pláž je otevřená. Cítí ve vodě pach krve na kilometry daleko. A na rozdíl od ostatních žraloků útočí na lidi. Povídám ti, nelez do vody. To je nařízení? Bože, už jsi stejný jako táta. Vůbec nejsem jako on. Nemyslela jsem to tak. Jasný? Kdybys ty měl přítelkyni, nikdy bys nespal s jinýma. Díky. Tak jo, teď tě nechám na pokoji, abys mohl bádat. Sejdeme se pak. Už se těším. Jsem rád, že jsi tady. Zatím. Pane Bože. Pane Bože. Co se děje? Daniel? Ne, jen jsem... Nevím, co mě to napadlo. Jo, tohle viděla svýho kluka s jinou holkou. Ještě máš v záloze toho ze včerejšího večera. Nesmíš být tak naivní. Takže, který z nich vyhraje? Shane nebo... JT? Vy jste ty nejatraktivnější holky na pláži. Půjdeš do vody? S tebou rozhodně ne. Ty jsi ve vodě nebezpečný. Viděla jsem tě. Včera to bylo... Bylo to s tebou hezký. Děkujeme za doprovod. Ty šaty ti slušely. Promiň, tobě taky, Karen. Kde je třetí Charlieho andílek? Šla hledat toho svýho Maxe. Ztratil se jí na tom večírku. Ty jsi ho neviděl? Ne, neviděl. Max tady zná hodně lidí. Možná se nechal odtáhnout na nějaký jiný večírek a namazal se. Když o tom mluvíme, dneska je další party, jestli máte zájem. Jo, a sponzorem je nějaká ochucená vodka. Malinová, třešňová nebo jahodový koktejl. Snaží se uspokojit chutě mladých. To je dobrý. Nechceš předtím přijít do domu na pláži? Třeba na koktejl? Cestu si pamatuješ? A jak dobře. No nic, jdu do vody, jdete taky? Já ne. Počkej, JT. Kdybys během dne potkal Maxe, tak ho přiveď sebou. Jasně. Mějte se. Ahoj, mami. Shane, nemáš přede mnou náhodou nějaký tajemství? Nevím, o čem mluvíš. Dneska se tu stavila nějaká dívka. Kdyby ses viděl, jak se tváříš. Jak se jmenuje, Shane? Ne, promiň, Promiň, ale nevím o... No a nedala ti telefon? Ne, nedala mi telefon. Ale kdyby se se mnou chtěl někdy promluvit? Díky. Tak já půjdu. Půjdu ještě zkontrolovat loď. No jistě, jen běž. Co je? Přestaň, prosím.
Ťuky, ťuk. Pane Gately. Můžu si půjčit nějakou loď? Znovu? Páni, hodně rybaříte. Podívám se, ale nevím. Máme tady teď hodně rezervací. Brzy ráno, tak kolem 5, stejně jako minule. Študáci budou vyspávat. Mohla bych jet s vámi a řídit loď. Tak to u většiny zákazníků děláme. Ano, ale z toho pak nemáte to potěšení. V přístavu mají lepší lodě. Posíláte mě ke konkurenci? Ne, tak to nemyslím, jenže... Jezdíte často rybařit. Dobrá, tak v 5 ráno. Fajn. Ahoj, je tady Karen? Ahoj, já jsem Karen. Ahoj. Pojďte dál. Co se to děje? Pozvala jsem pár lidí. Na menší dýchánek před večírkem. Najdu někde otvírák. Jo, je v šuplíku. Ahoj, je tady Vinny? No jo, Vinny hned přijde. Super. Vinny? Co? Ne, mě pozvala Eileen. Kdo je Eileen? Nemám tušení. Je nějaká šance, že je to zlej sen? Asi nulová. Počkej, hned tu vázu polož. Ahoj, kde jsou ti lidi? No, Karen pár z nich pozvala. Tamhle ty 2, myslím. A pak tamhle toho kluka. Domů si nikdy nikoho nezvěte. Rozkřikne se to. Díky. Teď mi omluv. Daniel, chceš pomoct? Ne, to zvládnu sama. Díky. Přestaň. Já už jsem to dávno vzdala. Musím jít na vzduch. Moc hezky, jsi celá krásně opálená. Paráda, to je moc sexy. To se mi moc líbí. Ukaž ještě něco. Hnusnej parchante! Ahoj. Ahoj, co ty tady děláš? No já sem chodím ještě po práci. To víš, kvůli penězů. Doufala jsem, že tě potkám. Fakt? No fakt. A ty tady děláš co? Doma je neplánovaný večírek. Zažil jsi to někdy? Nezažil. Jo, já taky ne. Jak ti nevím, tyhle lidi prostě nechápu. No, to mi povídej, já mezi nima musím být den co den. Rozhodně by to vydalo na slušnou antropologickou studii. Zjistit, jak tihle zvláštní jedinci vlastně žijí. Podle mě je to spíš zoologie, ne? No, kdybys mi chtěl třeba pomoct s výzkumem, zastav se po práci. A co ten JT, co on? Ne, já o něho nemám vůbec zájem. Připadá mi to jako déjà vu, fakt. Ty jsi všude, kámo. No, to též můžu říct o tobě. Baví tě tady pracovat? Jo, baví.
To je skvělý. To ti přeju. Díky. Poslyš, kotě, na tom večírku je pití dost. To sice je, ale sodovka tam není. 2 sody, dobrý muži. Slyšel jsi, Charlie? 2 sody. Hned to bude. Jo, tady máš. To je dobrý. Vážně? Jo. Dobrý. To je pro tebe. Díky, hochu. Co to je? Nakreslila jsem ti takový plán. Jo, díky. Doufám, že se tam uvidíme. Jo, taky doufám. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Jdeme? Jasně, tu máš. Díky. Počkej, není mi dobře. Co je? Co ti je? Nevím, bolí mě hlava. Ukaž se. Měla by si jít lehnout. Možná bychom měli jít pryč. Dobře. Tak fajn. Pardon, omlouvám se. To nic. Mohl bys mi přinést papírovou utírku? Nikam nechoď, rozumíš? Ahoj. Ahoj. Ahoj, Shane, ty jsi přišel. Jo, zdá se, že jsi ten svůj výzkum hodně užila. Jo. Je to tady, víš, jsme tu jen my dva. Co je na tom? No, řekni, na co ještě čekáme? Počkej, o čem to vůbec mluvíš? Jak to myslíš, na co čekáme? No, přesně takhle. Daniel, poslouchej, že ti není dobře. Že ne? Měl bych tě odvést dovnitř. Můžeš jít? Tak pojď. Odnesu tě tam sám. Chceš? Počkej, nepadej. Chyť se mě. Hele, nechceš píchnout? To je dobrý, díky. Dovolíte, pánové? Co je? To nic. Podívej se. Ahoj. S dovolením. Pardon. Co se sakra stalo? Potřebuje okamžitě do postele. Daniel? Jasně, tak pojď. Pomoz mi. Daniel, musíš jít nahoru, rozumíš? No musíš tak. nám pomoct. Půjde to, ty Tak to běž. zvládneš. Jdeme. Tak, 1, 2. To je dobrý. Vydrž. Klidně se bavte dál. Tak jdeme. Dobrý. Přinesu jí mokrý ručník. Tak, zvládli jsme to. Fajn. Dávej si na mě pozor. Budu. Začínám se do tebe zamilovat. Ani nevím, co dělám. Díky. Počkej. Dobrý. Do rána se z toho vyspíš, neboj. Budu ti na blízku. Dobrý. Díky.
Halo? Tati? Daniel, co se stalo? To já nevím, tati. Jak to myslíš, že nevíš? Promiň, mrzí mě to, že jsem lhala a odjela na Floridu. Cože? Co to povídáš, Daniel? Viděla jsem Charlieho. Cože? Ty jsi na Floridě? Co děláš na Floridě? Tati, nekřič. Jsi opilá. Já nevím, co se stalo. Co to se mnou je? Daniel? Daniel! Daniel. Okamžitě jedu za ní a přivezuji. Jenom to trochu přehnala s pitím, to se stává. Trochu? Doufám, že neřídí. Tak si to přiznej. Dal ti kopačky, protože se zabouchl do jiný. Aha. Navíc přes e-mail. Aha. Nejdřív ti píše zprávy po internetu a o 3 neděle později tě v noci pozve na rande. Tady jsi. Všude možně jsem tě hledal. Jasně, máš pravdu. Pořád tě miluje. Pokaždý, když se s ní rozejde, vrátí se zpátky k tobě. Na zdraví. Aha. Jdu zpátky na večírek. Aha. Uvidíme se tam. Shane. Co tady děláš? Kontroluju jen... Přišel jsem se mrknout, jaký je. Já jsem šel pro vodu. Jasně, v pohodě. Jo. Dojdu dolů pro nějaký aspirin. Ahoj. Dobrý ráno, ty ospalče. Co kocovina? Žádnou nemám. Po tom všem, co jsi vypila? Já jsem nic nevypila. Aspoň pokud si pamatuju. A co si pamatuješ? No, vlastně nic moc. Že by ti někdo dal něco do pití? Jako co? Pamatuješ, co se stalo ségře Christine na Windham Road? Počkej, ty myslíš, že mi tam někdo dal roháč? Jen se na chvilku otočila a nezjistila, kdo to byl. A já si jen pamatuju, že byl se mnou JT a pak ještě Shane. Ale k ničemu nedošlo. Víš, Daniel, nemůžeš nad tím jen tak mávnout rukou. Něco se klidně mohlo stát. Jo, přesto ti říkám, že mi nic není, je mi fajn jen... Pane bože. Co je? Volala jsem tátovi.
Mě snad omejou. Ježíši Kriste. Máš to tu dobrý, chutile. Co tady děláš? No, moc si mi včera pomohl s Daniel, tak mě napadlo, že by asi bylo slušný přijít a poděkovat ti. Za co? No, když si budu chtít najmout loď. Lituju, kámo, všechny už jsou zadaný. Nekecej, brácho. Ty to můžeš ovlivnit. Pro kámoše. Děje se něco? No, já jsem si přišel pronajmout vaši loď. Mu řekl, že jsou na dnešek všechny lodě zamluveny. Ale ne, ten studentský spolek Alfa Beta Zeta Jonesová, nebo jak to právě zrušili, měli loď na celý den. Vážně? Co třeba přes noc? Chtěli bychom se dobře pobavit. Shane, pojedeš s nimi? Musí to být. Víš, že lodě nepůjčujeme, pokud na nich jeden z nás není. Jo, já vím. Tak fajn, ale bude to něco stát. To nevadí. Můžu to hned zařídit. Takže... Jste strašně hodný. Vyjet si na moře, to je fakticky bezva nápad. Říkal jsem si, že nebudete proti, když jste tady úplně poprvé, že jo? Nazdárek. Ahoj. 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 Poslyš, moc si nepamatuju, co se včera večer stalo, ale jedno vím jistě, že jsem ze sebe udělala pěknýho pitomce, takže jsem se chtěla omluvit. Není za co. Daniel! Zbal si věci, jedeme hned teď domů. Ale tati, přestaň se mnou konečně manipulovat. Takže takhle nám ukazuješ, že jsi dospěla? Dobrá, podívej, tati, já taky neschvaluju všechna tvoje rozhodnutí, jasný? Ale musím s nimi žít a máma taky a Charlie taky a ty taky. To není vhodná doba ani místo na podobnou debatu. Máš pravdu, to teda ne. Jedem. Daniel, nenastupuj na tuhle. Nech mě být. Daniel! Dobrý den, pane Harrisone. Počkej, to chceš říct, že jim jedna holka za druhou předváděli všechny svoje přednosti? A kde se takový lidi berou? V pekle. A přesně tam Max půjde, až s ním skončí. Holka, nemusíš být vždycky takovej tvrďas. To je normální, že jsi smutná. Co myslíš? Tak, co s tím uděláš? No co? Chtěl mít vedle sebe rozpustilý a veselý holky. Jednu dostane. Fajn, a já to natočím na kameru. Není to nádhera, co? Širý moře, plnej chlaďák. Daniel? Ne? Ne. Shane? Ty nejspíš nemůžeš pít, když řídíš, ne? Hele, poslyš, Daniel. Nedopust, aby ti táta zkazil zábavu. Vezmi si, jak je odsud daleko. My jsme tady a on je kde. Zaplatil jsem za touhle loď celý Mailand, takže si to pořádně užijeme, ne? Můžeš mi to podržet? Fajn. Jdu na to. Paráda! Jdeš taky? Teď ne, snad později. Ale no tak. Shane! Fakt nikdo? S váma je zábava. Pomůžeš mi? Co blbneš, JT, co pak tě úplně přeskočilo? Všichni
Všichni se vraťte na loď. Nebuď takovej suchá. Ne, vážně. Pojď za náma, voda je skvělá. Koukněte, ve vodě je plno krve, okamžitě se vraťte na loď. Daniel, pojď honem. Pospěš. Vážně je to krev? Kde se tu sakra vzala? Co jsi dělal, člověče? Přijel jsi že? Nemám tušení. Plave Daniel dobře. Ale ne, to jsou žraloci. Daniel, žraloci! Jsou tam žraloci! Dělej! Musíš plavat, nezastavuj! Přidej! Daniel, rychle! Rychle! No tak, dělej! Daniel! Rychle! Zastav se! Stůj! Cože? Co nehýbej se! Pane bože! Chyť se kruhu! Pořádně! Ale nehýbej se! Nesmíš se ani pohnout. Věř mi, nekopej nohama, jen se přidržuj. Pokus se absolutně nehýbat. To je ono. Nevydávej žádný zvuky. Co jí to vykládáš? Měla by plavat. Neposlouchej ho, Daniel! Musíš nechat Poslouchej mě, poslouchej mě. Žraloky přitahuje pohyb, rozumíš? Pokud se pohne, hned na ní zaútočí. Daniel, poslouchej mě. Bereš si moc dobře, ty to zvládneš. Dívej se. Nedokážu to. Ale ano, dokážeš to. Šílenství, to je šílenství! Daniel. Ne, jen tě kontroluju. Věříš mi, ne? Vidíš, plavou pryč. Vidíš? Jsi připravená. Teď se do toho obdělej. Dělej, Daniel! Nepřestávej! Přidej, rychle, dělej! No tak! Přidej! No pojď! Zvládla si to. Díky. Děkuju. Co to sakra bylo? Pane bože! Vracej se. Pane bože, odvez nás odsud! Podívej, loď se plní vodou. Jenom klid, každý si něco najde a začneme vylívat. Pod sedačkama, otevři to tady. Naskoč, sakra. Dělej. Tak naskoč. To snad nemyslíš vážně. Ucpalo se. To je výborný. Ucpala se tryska. Pane bože. Bože, Mayday! Jak se ten krám ovládá? Kanál 15, pobřežní stráž. Pomoc! Slyší mě někdo? Mayday! To je výborný. Poslouchej, musíš se uklidnit, JT, jasný? Tohle nemá smysl. Vylívejte pořád dál. Vůbec to nepomáhá. Co mám udělat? Pojď sem, poslouchej. Tamhle pod sedačkou je bedna s nářadím. Přines kleště na drát a dráty, co tam najdeš. Pořád stoupá. Nepomáhá to. Rychle. Drž to tady, to je ono. Ještě. No tak, naskoč, sakra. Dobrý. Takže budu muset nastartovat ručně. Potřebuji, aby si šla dozadu tam, kde je motor. A až ti řeknu, tak ho zapneš, rozumíš? JT, potřebuji, abys mi přines izolačku. JT! Přines izolačku! Prosím, naskoč. Dostaneš nás odsud, že jo? Jo, to mám v plánu. Tak, Daniel, připravená? Zmáčkni to teď! Dělej. No tak.
Dobrý, máme to, vidíte? Máme to! Vidíš, máme to. Tak vážení, touhle rychlostí do přístavu nedojedeme. Půl míle odsud je pokusit dojet tam. To škrtněte, už 6. Dospělých karet obrovských, vážících odhadem od nějakých 70 až do 100 kil. Příčina smrti u všech stejná. Vážná zranění způsobená velkým vodním tvorem. Nevyhnutelný závěr, byli to žraloci. Před 2 lety vybudovali u jižní pláže umělý útes. Měli tam veškerou návnadu a tropické ryby, jaké si mohli přát. Brzy na to tam zamořili žraloci. Charlie, tohle je Florida, tady žraloci nejsou. Pokud se jim pár karet dostalo do cesty... Profesore, potřebujeme na to další finance od katedry. A nejméně 4 studenty, kteří na tom budou dělat. A taky... Charlie, já se v akademickém světě pohybuju už přes 25 let. Jestli vyvoláš rozruch a nebudeš mít pravdu, pohoříš. Budeš vyřízený, nikdo ti nebude důvěřovat. Budeš žebrat o peníze a s trochou štěstí tě vemou jako učitele biologie k páťákům někde v Plbákově v Indii. Vzpomeň si na toho kluka, co vyvolal paniku. Koukej se tomu vyhnout. Bezva, moje falešná karta je mokrá. Máš přece ještě 2. Jo, ale na té druhé se jmenuji Kim Pung Chao. Dobrý. Pivo to přežilo. Díky. Co tady děláme? Chtěla jsi na výlet po moři? Ne, myslím na prázdninách. Jsou to jen samé večírky a pitomosti. Ty večírky miluješ. I ty pitomosti. Ne, nemám je ráda. Ne, radši bych odpočívala na pláži a četla knížku. To ti tak věřím. Půjdu najít nějaký dřevo. JT, můžeš na chvíli? Jo? Chci si promluvit o včerejšku. A o čem? To je právě ono. Moc si toho nepamatuju. Což je zvláštní vzhledem k tomu, že jsem nic nepila. Vážně? To nevím. Když jsme tancovali, mumlala si. Myslel jsem, že proto tě musel jít Shane uložit. Možná v té sodovce, co ti dal Shane v bistru, bylo ještě něco jiného, ne? Jo. Nejspíš ano. Hned přijdu. Ahoj. Včera jsme se políbili. Ty si to pamatuješ? Neměla bych? To ne, jsem rád, že si to pamatuješ. Já jen, že jsi byla dost mimo. To jsem byla. Otec mi říkal, abych sem nejezdila. Jsem pitomá. Postavila jsem si hlavu a odjela tajně. A on měl pravdu, víš? Chci se zachovat jako dospělá a přitom si parádně natluču nos. Nemohla si přece vědět, jak ten výlet dopadne, ne? To teda ne, jenže někomu to vyjde a někomu ne. Až začneš brát vážně sama sebe, bude tě tak brát i otec. Někdy si říkám, co by bylo horší. Kdyby tu byl nebo nebyl. Já znám odpověď.
Tohle jsem našla na lodi. Tvoje to není, že ne? Ze včerejška? Shane, počkej. Počkej, Shane. To seš teda machr, co? Házet holkám do pití rohypnoly. Co je? Nechte toho, kluci! Neperte se, sakra! Běžte od sebe! Tohle našla Daniel na lodi. Jo, na tvý lodi. Už chápu. Tak proto byla včera večer mimo, kvůli tobě. A k tomu jsem se nachomítnul. Čemu, prosím tě? Daniel, to on ti přece dal tu sodovku. Musel ti do ní něco hodit. Ne, chlapče, já dal ty sodovky tobě, nedal jsem jej. Věděl, že jí jednu dám. A jak by věděl, která je moje? To je teda nechutný. Daniel. Ale Shane, jsem v pořádku, rozumíš? Nic mi není. Moc se ti omlouvám. Mrzí mě, co ti udělal. Dobré ráno. Jak je pacientovi? Doufejme, že nás odveze domů. Tu vodu už si vylil? Ani jsem nemusel. Vytekla sama. Někdo nechal otevřenou výpust. Co je to výpust? Taková malá nádoba, do níž se dávají kousky ryb a krev. Vypouští se do vody, aby přilákala živý ryby. To je v nadění. Takže ta krev pocházela od nás? Zvláštní je, že my výpusti nepoužívám. Někdo ji použil. Jo. Musí to být už dlouho. Elišo, rohadnu to, pojď to odsud pryč. Elišo, počkej. Mohli zakotvit někde jinde nebo přistát u jiného mola. Podívejte, vy neznáte mě, já zase vás. Ale věřte mi, co říkám. Můj syn nejen, že zná do posledního šroubku celou loď, ale je to hodnej kluk. Vaše dcera nemohla být v lepších rukách. Je neobvyklé, že se váš syn neohlásil? Ano, je to poněkud neobvyklé. Mohla byste mi zavolat hned, jakmile se o nich něco dovíte. Ale jistě. Děkuji. JT, vyskočí a přitáhni loď, jo? Jdu najít Charlieho, vyřekněte policii o Maxovi. Shane, kde jsi byl tak dlouho? Proč jsi mi nezavolal? Všichni jsou v pořádku. Synku. Mami, našli jsme tělo. Pane bože. To není všechno. Zabil ho žralok. Bylo to u ostrova La Blanca. Běž se podívat na loď. Někdo ji používal k nadění a nechal otevřenou výpust. Málem jsme se potopili. Shane. Jo. Teda tohle se mi zdá ujetí. Už musím jít. Byl to tvůj kamarád. Bože, ty jsi ubožák. Zvládneš to? Nemusíš u toho být. Co kdybys šla domů? Já to vyřídím. Dobře? Přejete si? Ano. Chci ohlásit nález těla.
Charlie? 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 Daniel, kde jsi byla? Táta tě všude hledá. Charlie, měl si pravdu. Nedává to smysl. Tygří žralok většinou neloví v hejmech. U kterého ostrova jste to byli? Popiš ho. Bylo to asi tak 2,5 kilometru daleko na jih od pláže. Ostrov La Blanca. Zajdu se tam podívat. Ohlas to přístavní policii, musí zveřejnit varování. Jasně. Co kdybyste zašli do mého klubu v East Pointu, je to pár kilometrů dál po pláži. Parchante, Co jsem jak provedl? jste se mohl opovážit a ještě s vypůjčenou lodí? Můžeme si promluvit Ne, někde tímhle jinde. jsme spolu skončili, pane Gately. Ohrozil jste život mého syna a životy ostatních mladých lidí na lodi a teď dokonce i tuhle Křivdíte pláž. mi. Už přes týden vypouštíte u Seagull Beach návnadu. A kvůli čemu? Abyste sem přitáhl pár ploutví, aby tuhle pláž zavřeli a všichni se zas přestěhovali na East Point. Měla jsem být víc zvědavá a budu s tím teď muset žít, ale vy budete žít s něčím horším, jestli se v téhle vodě ukáže jediný žralok. Ale já mám svědomí čisté. Vy žádné svědomí nemáte. Dvě piva? Hned to bude. Přišlo nám hlášení, vyšetřování bylo zahájeno. Ne, o tom nemluvíme. Někdo vypouštěl u těch útesů návnadu. Neměli byste pro jistotu varovat lidi? Na pláži jsou tisíce lidí, vyvolá to totální chaos. Dovolíte, co se děje? Pane Bože. Musíme je odlákat. A já? Odlákáme je stejně, jako jsme je přilákali. Návnadou? Jo. Může to vyjít? Je to riskantní. Charlie! Jestli chtějí žrát, tady mají. Máš za přístavem návnadu? Jasně. Daniel, prosím tě, odvaž loď. Musíme sebou trochu hodit. Daniel, odvaž loď a přidrž ji. Dobře. Raz, dva, tři. Dobrý. Takže jsem mu jednu vrazil. No to se má udělat, když na tebe zaútočí žralok. Teda zvlášť, když je u tebe takhle blízko. Už jsem zachránil spoustu lidí. Nezasloužím si odměnu. Co takhle jeden polibek od mořské pany? Nepřemýšlej o tom. Žraloci to poznají. Pomozte jí někdo! Žraloci! Tak co, připravená? Běž ke kormidlu. Jasně. Budeš řídit. Ale jak se to dělá? Jednoduše. Otoč klíčkem. Páky nahoru a jedeme.
bože! Pane bože! Pane bože! Co to děláš? Pust mě! Pust mě! To nemůže být pravda. Pane bože. Zpomal trochu, Daniel. Jdeme na to. Můžeme? Raz, dva, tři. Dobrý, začni zrychlovat. Pokračuj, jedeme. Počkáme, až se to lano napne. Dobrý. Chcete něco k snědku? Poplavte si proto. No tak, pojďte, žraloci. Poplavte si proto. Zabírá to! Už to okna! Zabralo to. To je. Pojďte za náma. Máme je. Daniel. Pojďte si pro krmeníčko. Poplavte, pomalu to rozjeď. To je ono. Pomalu a přidej. Pojďte si pro to, máte hlad? To jsem nechtěl. Tohle se nikdy nemělo stát. Dobrý, už jsme daleko. Charlie, povol brzdu, vypadneme odsud. Koukni se na to. Přitahuj si nás. Musíme to lano odpojit. Dělejte, musíme se odsud dostat pryč, rychle! Daniel! Najdi něco, čím by se to lano dalo přeříznout v okne. Zkusík s nářadím, ale pochybuju. No tak Charlie! Nedosáhnu tam! A co tohle? Ne! Charlie? Já nevím. Tuhle kapitolu jsem nečetl. Oni nás potopí. Počkej.
Mayday! Tady výzkumná loď FMU. Jsme 3 míle jižně. 3 míle jižně až jihovýchodně od Seagull Beach. Charlie, co to za řízení? Ale Daniel, to je vědecký pokus. Máme snad nějakou jinou možnost? Dělej! Až dopočítám do 3, tak to vytáhnu. Můžeme? Fajn. Můžeme? 1, 2. Vydrž! Já vám dám. Vydrž! Opři se o mě. Musíme jít napřed. Vydrž. Ještě. Oni nás potopí. Tady. Dobrý, sedni si, vydrž jen. Charlie, jak se to dělá? Nejdřív uvolni tu bojku a pak odepři to zařízení. Sakra! Co se děje? 6 nefunguje. A co ty ostatní, Charlie? Je to 6bodový systém. To znamená, že když nejde jedna, nejdou ani ostatní. Jak to opravíme? Někdo musí do vody. Jen já to můžu udělat. Ani omylem. Charlie, ty musíš být u počítače a Shane nemůže. Daniel, to ne. Jen já to můžu udělat. Má pravdu, Charlie. Vepředu je malá deska s obvody. Je tam celý svazek barevných kabelů. A jeden z nich se musel uvolnit. Poradím ti. Zajeď do vody jako nůž, pěkně hladce. Třicet vteřin a pak tě vytáhnu. Platí? Jde ti to dobře. Spouštím ti. To je ono. Klid, neboj. Dobrý, nic se neděje. Už je tam 20 vteřin, vytáhneme ji. Dej ještě 10 vteřin. Ona to dokáže. Už to jede. Dokázala to! Dokázala to! Dobrý, teď ji vytáhneme. Honem! Honem! Tahej! Jsou pořád tady. Hele. Už odplouvaj.
Jdeme. Dobře. Tak teď už jste spokojený. Pláž se zavře a útes bude zničen. Hrozil mi bankrot. Kluby nevydělávali, přišel bych o všechno. Chtěl jsem lidi jenom trochu postrašit. Máte, co jste si přál. Daniel, jste celý? Jo, jsme v pořádku. Pane bože, Shane, co je ti? Jsi v pořádku, chlapče? Nikomu se nic nestalo. Ne. Tak ráda tě zase vidím. Dobrý. Pane Moc bože. Moc ti děkuju, že jsi přijel. Nepotřebovala si mě. Možná, že ano. Možná, že ne. Jsem ráda, že tě mám. Jsem na vás pyšný. Děkuju. Já se vrátím, podívám se, jak je Shane. Dobře. Ano. Děkuju. Moc krát vám děkuju. Já budu tamhle. Tak co? Jak je? Dobrý. Bolí to moc? No, vzhledem k okolnostem to ujde. Hrozně jsem se bál, že tě ztratím. Mě už nikdy nestratíš. Co takhle příští rok? Třeba v Cancúnu. Ty jsi cval. To jsem. Na českém znění spolupracovali Petra Hobzová, Bohdan Tůma, Jana Janěková, Martin Stránský, Jana Páleníčková, Irena Hrubá, Pavel Soukup, Jan Kalous, Antonín Navrátil, Klára Šumanová, Roman Říčař, Radek Vaculík a Jiří Zavřel. Překlad Markéta Brožková, zvuk Tomáš Říha, produkce Lenka Vintrová, dialogy Markéta Kautská, režie českého znění Daniel Dítě. České znění ve studiu Audiotech v roce 2006 vyrobil CET21 společnost s ručením omezeným.